Já taky ne. To je taková divná mapa. Tak jak jsme pospolu? Ty vole. Už bych chtěl přestat chlastat dneska. To zase hovno nastřílím, to zase budu uhybat, ty vole. Kam to vemem? Čau! Já jsem si volička slyšel, pořád mi běží, ale... No, já už taky, no. Taky mě to napadlo. No. To nechám běžet. Ha, Makajo. Ale stlumím ho úplně, protože... Ale ten prémiák jsem asi dostal, no. Jo, jako na... Já taky, skočilo mi to v jo, no, mě taky, no. Ten člověk neočuje. Já tě poslouchám. Poslouchá tě, poslouchá. Lepší jak ty. Ano? Reku si má stlumil zase. Ne, tebe dneska očuvaj ma, potřebujem vyriešiť jednu vec. Fista, neflákej se. Rastlovi, prosím ťa, ho do ne. Už tady jsou. Už jsou tady ty, vole. Komu? Kastlovi. Ano. Komu to sloubil, nech to tak, posílit. Ne, to musíte říct poslat pozvánku. Já jsem to chtěl říct, že jsem koukal, že... A on nebyl v kláně? On přiskočil, pak nevím, omenovo... On se ti to dneska říkal, Pavče. Ano, ale já jsem myslel, že je v kláně stalo. Ne, omenovo slova byly tak nějak, že se něco stalo. A on vyskočil. Já jsem odhalen, jo, letadla má. A potom jo. Zase přiskočit. A má, ty vole. Takže počkej, já se mrknu. Nemrknu. Ty vole, co on to měl? Castle 20, jo. 20. 20, ne? 2010. Poslat, pozvat do vašeho klanu. Má to tam? Tak co tu má, utrefím jí, vole? No a keď to bude, tak mu hod potom omíte. Citadelka, Roma, je dobře. Hele, nevyskočil jenom kvůli tomu, vole, že to, že jsme říkali, vole, že by neměl, že nesmí být skrytý stavy. To je možný. To? Potrefil to přesně. Jo, aha. Na čemu je to skryté, ale... No, on má schovaný staty. Ty vole, Jubary tady. A tak ty vole, tak jako jestli jenom kvůli tomu utek. No tak to je... No, to je. To řekl omen, jak malý mimino. Ano. To je jako dohodné. Další citadelka. Kdybych řešil staty, tak se musím zakopat někam hodně hluboko. A ty mi neriešíme, já jsem to vysvětloval. Ne, já myslím svý. Tak teď jsem Jubary netrefil, vole. Kurva, nemůžete mi pomoct tímto kokotom? Ty vole, já tu mám vela takých kokotů, vole. No, to je echt gold. To prej jo, s kým si byli zimou. Je, on zastavil, ty vole, kokot jeden. Jo, vy si jedete všichni sami, jo? Ne. Mně to zase neukazuje žádnou divizi. A su piči. To by mi prask čurák vešel. Kurva, brat! Kurva, ty vole, to snad ne! Ta Omaha má, já nevím, čo má stále... No, Omaha je svině, vole. No, haleluja, vole. Ale mám tady říjnovou revoluci, vole. Ty kurva nepičuji. Poměl jsem si na Vojtská, vole, před 15 minutami. Jo, jo. Omaha je svině. Jo, já jsem to tam psal taky, vole. Jo. Omahu známe, vole. Ty vole, za 970, jo. Proč se nezatáčím, kurva? Tohle, já tu byl dneska na loďkách 6krát už. No já chodím do práce, ale, vole. No jasně, ale ty vole, no jako žádná slava, jako samotnýmu, vole, dal jsem, já nevím, asi 9 bitev. Ale jako samotnýho mě to fakt nebaví. Mě to taky nebaví samotnýho, já radši hraju prostě s váma, jo, jako.
A věžičku má vyřazenou. Dozorčí, veže horí, vole. Au, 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 nejsem tady, zapomeň na mě. Furutaka si na mě troufá. Ty vole, taký torpeda, kde? Ty vole. Tak mám hodně velitel, to má může vyjebat. Ale, hovno, vole. Dobrou chuť. Jde se na papa. Já živýkám tady. Teď zrovna milu, teda. Ty vole, au. Furutaka. Ty svině hnusná. Ne, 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 zapomeň, ne. Nejsem tady. Ty vole, on couvá, ten nebyl s tou furu takou. A stejný gang? Citadelka, další, vole. A další citadelka. Zapte ho. No mě ještě co to? Zapte tu furu taku, kurva. Tisíc zkušeností velitele a mám dokončenou tu dvojku. Jo, vlastně. A 50 letadel. To bude na dílo. Jak je chceš, že ho netrefím, debila? No, konečně. Dobrý. Ty vole, jaký torpéda, kurva, zase, kde? Takže, tohle nechám. Kastl teda až vychladne trochu a přijme pozvánku, tak z ním udělám. Na bráze. Kdo tady furt pouští ty torpy, ty vole? Ty vole, a je nás v klanu, až přiskočí krásných 50. 70 tisíc nemáge, ale to furt není to, co bych potřeboval, ty vole. Je, ty se snažíš překonat palcův rekord? No, takže se překonat svůj rekord na Juliovi, vole. Jasně. No, jo. Tak dajte, já se zkusím. Je down. A pak tak. Se k vám nadchu. Takže, takže si, ty vole, furu taká, au. Hajzle, máš torpéda, nechci tě. Já se k němu musím natočit čumáke, nebo mi pustí torpy, vole, hajzle. Nezapaluj mě, debile. Nejsem tady. Ne, torpéda, vopo... A dobrý. Nice. Texas, nazdar. Trefili ho, hajzla. A, ostrov se mi teďka ukázal, dobře. Texas, chci tě, jsi můj pán, ale kurva, kde jsou ty?
Kde jsou ty letadla? Pod halem, jasně. Obsazuju. Kurva! Mohl jsem mít krakena, ty vole, mám jenom 4 kousky. Škoda. Jsi sebral tu letadlovku, viď? No, 5 citadel, vole. Jo, dobrý, no. Já jsem třetí, jo? Jo. Ale hezky jsi jsem střílel. Šo to povídáš, ale mám větší... 64 jenom. Ale mám to, mám větší, jak jsem měl ten původní screen, co jsem tam dával Zratosovi.